Krumlovskou tradici výtečných uzenářů, která dle historických pramenů sahá do 14. století, pozvedla firma Antony. Od privatizace malé řeznické prodejny se podnik díky kvalitnímu poctivému řemeslu vyšvihl za 20 let mezi nejoblíbenější výrobce uzenin a dalších lahůdek. Moderní závod v Dolním Třebonině dnes zná snad každý Jihočech. Značka Antony již získala své jméno také směrem k hlavnímu městu, Moravě, i opačným směrem v Rakousku a Německu. Lidé, kteří umí rozeznat a ocenit kvalitu, přispívají k prosperitě firmy. Pečená kolena od Antonyho se stala pojmem v Jihočeském kraji. Brzy lidé objevili také různé druhy šunky či salámů a klobás. Pro držťkovou polévku se k Antonymu jezdí celý okres. Jeho špekáčky voní v každém vodáckém kempu u Vltavy a výborní utopenci se velmi rychle zabydlují v našich domácnostech. Do dnešních dnů produkuje firma Antony 110 druhů uzenin, včetně aspiků. V sortimentu není možné přehlédnout vstřícné gesto všem vegetariánům. Aspik zeleninový. Dobré nápady receptur může firma vzhledem ke své velikosti velmi rychle realizovat. Díky poctivému přístupu k zákazníkovi a kvalitnímu řemeslu ani cesta do domácností netrvá dlouho. Dětská šunka například zaujala kupující natolik, že během 3 měsíců vzrostla výroba z 0 na 1,5 tunu měsíčně. Hezky jihočesky chutná krumlovský špek, také krumlovská šunka s medem, stejně jako krumlovská klobása dle tradičního regionálního receptu. Bohatou paletu výrobků firmy Antony lze najít v několika prodejních řetězcích, dále ve vlastních obchodech v Krumlově na Plešivci, v Českých Velenicích, v Suchdole nad Lužnicí a v sídle firmy v Dolním Třebonině. Maxi porce za rozumnou cenu ve firemním bufetu lákají stále více lidí. V létě zde ochotný personál vydá až 400 jídel denně. Zbývá dodat dobrou chuť.